jsou ty správné matky. No. Posíleje, po jedno. Jeníku, my jsme tě fotit hned, vole. To nepěkný. Je to hodně vyrovnaní. Jak to je staré, 5 let, 4 roky? Tak 5. Ten má 5,5. No, tak ten je nádherný. A tobě už tam něco chodí na to tvoje krmeliště? No tak dost. Mám nachystanou pozici vpředu, tam byli 2 kluci a pak na to druhé krmeliště, tak tam chodí milion. Ale chodí na teprve týden, ale fakt tam chodí jako rodiny. Ale největší Největší?